Mě nenapadlo. Okurek. Bacha na to, kurvy. Pan okurku, jo? Máš něco proti okurku? Jo, mám. To uhádlo? S tou kamerou bys to nevyhrál, věř mi. Ne, já mám ještě nůž, víš? Máš plné ruce práce. Za to ty si jenom hraješ s okurkem. Jo, ale vypadá mu toho nebezpečně. Ne, ne, Abys tě mohl překvapovat, počkej po pár klasicích, jak budeš udívený, proč mám okurek. A kde máš okurek? Na to mě napadá otázka, ten okurek nebo ta okurka? Jo, že? Záleží, jak se cítí. Musíš se zeptat té Teďka okurky. zase cítím mužsky. Protože ta okurka, nebo ten okurek, má taky svoji duši. Musíš to brát takhle, když udržíš ty, je to ta okurka, když udrží chlap, je to ten okurek. Ne, jde o to, jakou činnost s ní vyvíjíš. Hej, ale už bychom mohli být ticho na tohle téma, Belixi, už toho bylo dost. Že to říkáš zrovna ty. Jo, to mě si pomíná jednu krásnou debatu, my jsme ve měli holku, která otevřeně přiznala, že si to udělala okurkem. Ano je. Už v životě nežeru okurek. V tom případě to byl ten okurek. A co, když ona byla lesba? Dobře, budeme to nazývat to okurek. Stačí to jako To by ta ženská byla pedofil potom. podle toho, kolik jí bylo. Nebo kolik bylo tomu okurku. To je on takový 20letý okurek. Je možné, aby okurek byl pedofilní? Je, pokud ho použije mladistva. A okurek je dostatečně vyzrálý. To už by byl tak 40letý okurek. Blbá debata. To už by ten okurek ani nebyl, kam asi. Co bys mi do toho nedal? Ne, cukr jsem tam ještě nedával. Takový pořádně zhnilý okurek. Teď tu byl, teď. Ježišimaria. Cukr? Cukr. Jo. Taky chceš cukr?